dalším pokusu si ukážeme, že Archimedův zákon platí i pro plyny. Jinak by také vzducholodě a balóny nemohly létat. Budeme potřebovat opět ocet, jedlou sodu a bublifuk. V nádobě, v akvárku nebo v míse si vyrobíme CO2 známou cestou. Soda, 2 lžičky a ocet. Vznikne CO2, což je těžký plyn. Poté vezmeme bublifuk a začneme vyrábět bubliny, které by se nám měly pokud možno dostat do akvária. Samozřejmě chvilku počkáme, až nám to vypění.